Teď krávo! Dneska si zodpovíme otázky, co jste mi napsali na Instagram. Čau. Sleduje celý skatepark, klasika. To ahoj. Prostě... Bez toho to nemůže být. Chcete, abychom zašli hned otázkami? Já myslím, že jo. Chcete, abych něco řekl? Já myslím, že jo. Ježiši, kámo, to je cringe. Tomáš si přines koloběžku dneska, po dlouhý době, to znamená, že abyste ještě viděli... jezdí. A jenom kvůli vám. A chci vám něco natočit, takže važte z toho. Přesně tak. Takže dneska uvidíte i nějaký záběr na koloběžce. Jak dlouho jezdíš na skutě? Jakoby hodně dlouho? Já jakoby 5 let. A podívejte ne. se na video. Ahoj, já jsem Nikolas Kopecký. A já? Tomáš Sídlos. A to je jejich první video a to Tomáš začínal, takže jednoduchý. Odpočtejte to. 2013 v létě jsem začal jezdit. Nechceš dojet ve středu do Pardubic na skatepark? No, tak jakoby do skateparku... My jezdíme do skateparku, já vím, že vy jezdíte na skatepark, ale každý to má jinak. Přesně tak. To za prvý, za druhý do Pardubic úplně no, jakoby jsou to 4 hodiny autem, no ne, 4 hodiny vlakem. Takže odpověď je táhni do píči. Jaký je tvůj best trick na koloběžce? No hele, double tailwhip z bangu jakoby, 3 shadeo na fletu, jo a... Tailwhip píček přes roh a do step-upu jak nikdy, brácho. Tak hele, Vašku, jak je tvůj nejlepší flat trick na koloběžce? Na koloběžce to asi track, ale už ho nevím, takže double whip. No, můj na fletu by byl jako párkrát jsem odjel opo bar, ale já nejsem moc na ty bara, takže nevím, je to těžký. Asi s tailwhip umím double a nevím, asi 3-6 bar. S tailwhip umím double, ale. No na fletu, víš co. Jaký je tvůj nejoblíbenější trik na koloběžce? Hele, nejoblíbenější... Kámo, vypni to do piče, já chci za svý otázky, ty máš cringe, vole, to je furt. Hej, a koloběžka tohle, a koloběžka tamto, hej, a nechceš na koloběžku? Hej, jaký je tvůj nejoblíbenější trik na koloběžce? Tak jednoznačně backflip. Budeš se vracet ještě na, někdy ke skutě? Furt jezdím do piči, furt jezdím! Nemůže se vrátit, takže odpovězí ne, protože se nemůže vrátit. No, nemůžu se vrátit, nebudu se vracet, protože furt jezdím. Jakou desku na skut máš nejradši? Jakou máš nejradši desku? MGP VX7. Topovka. Až tady bude nějaká otázka na skate, tak já přijdu o borci. Ne, hele, já mám nejradši asi teďko Iconoclast, co mám já teďko, takže úplně topovka. Hele, hele, přijedeš někdy na Šumperk, nebo do Šumperka na skatepark, do skateparku? Nevím, co je to za prdel, takže asi ne. Máš radši street nebo park? Park. Flat. No. Ne, já street. Já park. Bože, takový street. Já vždycky na skutě jedině street jsem miloval a na skateu. Proč jsi přišel na skate? To je na tebe, ne? No, tak to je na všechno. Nějak prostě mě přestalo být na koloběžce, jsem nedával, tak prostě jsem chtěl něco nového. No ne. Je to těžší, je to takový, je to zábavější, no. A je to takový, jakoby... a taky jsem jakoby tak trochu z Ostravy a tak to prostě je, no. Tak proč jsi přišel ty? No já jsem na skate přišel jako kvůli tomu, že dřevo je lepší. A nešel mi tailwhip na fletu do píči. Je to levnější. No to jednoznačně pro jak koho. Já jsem nepřišel, já jsem prostě jenom začal jezdit i na skateu, jo. Jednoznačně. Přesně teď jsem to chtěl říct, opakuju. I. Jo, to je stejně polovina otázek. Někdy. A proč jsi přišel z koloběžky? Proč jsi na koloběžku? Prosím, na koloběžku. S tvou otázkou? Prosím. Tak já to můžu přeto, že jo, přepínat. Já to dělám svoje, pak tvoje. No tak jo. Jak se mám naučit, Báro? Hele, kámo, já nevím, jak se máš naučit, Báro. Řekni prosím. Řekni Báře. Hej, to bylo hodně dobrý. Prostě
prostě to otočit. Ne, každopádně musíš prostě vzít řídka, vole, otoč si je mezi rukama. Napiš na YouTube hov to do br spin. A prostě se naučit. Jak se má naučit, Báro? Ty jsi se naučil během 10 minut, tak to řekni. Hele, normálně já jsem takhle vzal do ruky ty vidle. S jednou jsem takhle udělal proti sobě a já jsem se bál, že mi to bodne jako nůž, ale nebodlo. Tak jsem si říkal, ty pičo, to je lehký, kámo. A já jsem si to tím myslel, ty pičo, to musí být pod tlakem jak svině. A nakonec to bylo lehký, tak jsem to otočil, porotočil jsem to. Dobrý, máme tady otázku od Nikolase Kopeckého, když tak stavíte na Instagramu Nikolas Potržitko Kopecký, to za cenzuru. Proč? Proč? Marky. Čokoládka. Ty jsem chtěl říct čokoládka, ne, každopádně nevím proč, no. Protože mraky, vole. Vzpomínáte ještě na os? Jo, moc. A v dobrém. Moje dětství, takže jo. Jo, tak já si vzpomínám. Jsme takový, jako na tom skateu jsme takový aos, takže my to žijeme. My. Přesně. No. Já bych po, jakoby neskloňoval my. Jakoby my já. To neskloňuješ, vole. Já si mykám. Jakoby my jenom já. Hele. Názor. Na koho? Marková, jo. Jsem mi psal, že to sem dávat nebudu, ale tak můžu. Hele. Chtěl jsem říct, že tě miluji, ale není to pravda. Moje srdce patří jenom jedný holce, takže promiň. Mrkni na ní ještě. Já to zaostřím, ne, já přiblížím. Na jaký, jo, na jakým skateu jezdíš? Značky a prostě všechno okolo cože, toho. Cože, tam je otázka na skate. Hm. Hele, tak já jezdím na skateu. Je to dřevěný, má to kovový součásti a gumovou. Hele, tak mám grizzly grip tape. Darkstar desku 1825 High Concave 1825 8125 jsem myslel. 1825 jeden palec, no. Traky 33 AC. Ty vole, tam. Kolečky, ne, ložiska jsou independent ložiska za píčo pár korun. Šroub. Kolečka jsou Rikta, jezdí i Najjah. No a ty? Já jezdím Venture Tracky Yard desku Bones STF V5 55 mm kolečka. A sam tvrdost. Tvrdost 103A. A potom mini logo ložiska a šroubky pro model Stevieho Folkmana. A ty? Já jezdím vyschlou flip desku za 5 kg. Pak jezdím Independent Stage 8 tracky, které se jezdily v 90. letech. Kolečka, nevím, takové to divné jméno, nepamatuji si to. A nějaký, ne. A šroubku jezdím jenom 7, protože je to můj styl. I like your page, check out my page. Ha, fuck you, bitch. Jezdí Vašek ještě na skut? Se nebudu vyjadřovat. Před týdnem tady měl koloběžku, já ho napráším. Kdy bude další trip s koloběžkama? No, to je konečně konstruktivní otázka, ty vole, protože... Hej kámo, docela se tam dal. Los to zabíjí! Los to zabíjí! Že jako trip s koloběžkama určitě bych někdy rád dal, protože se tohle boje točí je prdel vždycky v Praze a tak. Už si pamatuju si na ty vždycky jak byla prdel v metru a takový píčů, když jsme dělali. Takže to mi docela chybí a určitě bych rád něco takového natočil, takže až bude mít Nikolas, to máš čas, tak určitě něco takového dáme. Chtěl by si někdy naučit triple whip na fletu? Vím, že to není pro mě reálný, takže ne. Jaký je náš oblíbený trik? Jaký je tvůj? Pro mě je to asi heel flip. A potom blunt a popšavit. To je můj trik oblíbený. Takže kick jakoby. Dobře, a můj nejoblíbenější trik na skateu je 50, takže grind. Názor na koloběžkáře a lomeno skejťáky. Jako jaký máš jako koloběžkář názor na skejťáky a jaký mají skejťáci názor na... Takže jaký já mám názor na skejťáky a jak... Tak se zjistíme tam tichne. Tak si pozvem hosta. Když jsou ty koloběžkáři úplný kreténi a nevidí děti do cesty jak debilové, tak jsou asi v pohodě, ale ty malí skurvený děti, co tady nemají co dělat, píči. Tady nemají co dělat do skateparku. No já mám na to názor takovej, že když se ve skateparku všichni vzájemně respektují, tak to jde. Pak jsou lidi, kteří jsou prostě malí, nepatří sem a já chápu, že tady chtějí jezdit, ale prostě když tady furt jezdí do kolečka jak malí
blbečci. Tak to fakt hej, potom... Hej, to už je moc. Tak to prostě nejde. Oni prostě tady jezdí do kolečka, nic si neskouší, jiní prostě překáží, nekoukají. A když jsou pak tady jako nějaký kluci, kteří se fakt snaží, koukají, mají respekt pro ostatní a něco se prostě snaží naučit, tak v pohodě to chápu. Zeptají se, co se dělá, my jim to rádi vysvětlíme. No a skejťáci, koloběžkáře nemají rádi jenom z toho důvodu, že potom jsou ty malí kluci, kteří tady vyjíždějí všem do cesty. Těch je nejvíc samozřejmě. A těch je nejvíc a právě ti kazí jméno tím koloběžkářům. Takže přesně tak, tvůj názor. Libové jste řekl, souhlasím s tebou a jinak se nebudu vyjadřovat, protože jsem furt kid. Takže jaký máš názor na skejťáky, když jsi jako koloběžkář? No, pokud si nesednou na skejta a nesjíždí tady bangy, tak mi nějak moc nevadí, ale jinak jsou to většinou týpečci. Jo, překáží ti? Ani ne. A ty jim? No, jako snažím se nepřekážet. Tak to je dobrý, a máš k ním respekt? Jo, když oni ho mají ke mně. Přesně tak, a chtěl bys jít na skejtu někdy? No, už jsem to zkoušel, a se to nešlo. Dobře, děkuji za tvoji účast. Díky, čau. Čau. Pozor na skejťáky. V pohodě. A máš ten sport rád? Ne, protože mi to nejde. Tak to je fajn. Překážíš skejťáků? Ne. A oni tobě? No ještě. Jo? Ne. Dobře. Tak to cením a děkuji za rozhovor. Taky děkuji.